Každé zastavení ubezpečuje. Smrtí se život nekončí, pouze se mění. Kláníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Nebo svým křížem si vykoupil svět. Tělo Páně je připraveno k pohřbu. Je to smutný pohřební průvod a přece na něm spočívá tichý mír. Připravuje se velikonoční jitro. Ty přece nenecháš duši mou v podsvětí. Nedopustíš nikdy, aby tvůj věrný zapustil stát. Spasiteli, odpočíváš v hrobě. Tvůj veliký pátek už skončil. Blíží se úsvit zkříšení. My stojíme ještě uprostřed pašijového týdne svého života, ale tím jednoho odpočineme od všeho, co nás nyní tíží a trápí. I nás očekává slavný nový život, který si nám získal. Jako v Adamovi všichni umírají, a tak budou v Kristu všichni oživení. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Bože, ty jsi posvětil praporec kříže drahocenou krví svého jednorozeného syna. Dej proto, aby se všichni, kdo se k tomuto kříži hlásí, těšili také z jeho ochrany, skrze Krista našeho Pána. Amen. No a pomodleme se modlitby za získání plnomocných odpustků pro duše v očistci. Otče náš, jen si na nebesí, posvěť se jméno Tvé.